Společná zasedání představenstev vodovodu a kanalizací Chrudim a vodárenské společnosti Chrudim probíhají jednou až dvakrát ročně. V pátek 28. dubna se konalo vůbec první zasedání v Hlinsku. Řešila se na něm cenotvorba, vzájemná spolupráce a investice provozovatele. O stručné shrnutí jednání jsme požádali starostu města Hlinska a zároveň místopředsedu společnosti VAK Chrudi Miroslava Krčila. A co bylo obsahem jednání? Tak zabývali jsme se několika záležitostmi, především to byla otázka cenotvorby, jak úvodného, tak ústočného. Vyhodnocovali jsme léta minulá, ale samozřejmě bavili jsme se i o tom, jak to bude v letech příštích, to znamená nejblíže rok 2018, 2019. Bavili jsme se o tom, jaké záležitosti jsou na vstupech, na výstupech, jak případně v současné době chystaná legislativa může tyhle ty věci ovlivnit, tedy cenotvorbu. Naším zájmem samozřejmě a cílem je to, abychom vodu nezdražovali, takže stále platí to, že nebudeme pouze případné zvyšující se náklady jenom tupě promítat do ceny vody, ale budeme se snažit, aby obě ty společnosti fungovaly pro lidi. Dalším tím tématem, o kterém jsme se bavili, tak bylo společné využívání služeb, které obě společnosti potřebují. Pak to byly otázky investic, takže i v této oblasti nějakým způsobem jak provozní, tak majetková společnost spolupracují. Shodli jsme se na tom, že opět na začátku podzimu budeme oslovovat všechny obce v regionu Chrudimska, tak aby nám sdělili své plány ohledně oprav silnic, komunikací, tak abychom my mohli reagovat s opravami zase sítí. Také chystáme setkání, které bude na podzim, kde budeme starostům vysvětlovat, jak můžou využívat jednotlivé online produkty, které nabízí webové stránky provozovatele. To jsou takové asi nejdůležitější věci. Bavili jsme se samozřejmě i přímo o tématu, které se týká Hlinska, a to je instalace tzv. Chytrých vodoměrů, které lze odečítat online a které vlastně v online čase okamžitě poskytují informace o tom, jak se ta soustava chová.